हेलो दोस्तों, हम आज एक लैंग्वेज कर रहे हैं एडिट, जो है फॉरेन लैंग्वेज चेक। ये है Ahoj, rádi bychom slyšeli tvůj názor. Prosíme. चेक लैंग्वेज, जो बोली जाती है आपकी जर्मनी और पोलैंड में, स्लोवाकिया में भी बोली जाती है लैंग्वेज। आज वो एक रिकॉर्डिंग आ रखी है, वहीं से ही जो क्लाइंट को हमें डिलीवरी देनी है, उसके में 2-3 सैंपल के चंक मैं आपको सुनाता हूँ इसके। Věnuj 10 minut vyplnění našeho dotazníku. Tvoje zpětná vazba nám pomůže zlepšit pracovní prostředí. Tvoje odpovědi budou anonymní a důvěrné. Budeš odpovídat na několik otázek. Vyber tu možnost, která ti nejvíc víc než jednu odpověď. U jiných můžeš napsat svou odpověď. Nebo nahrát hlasovou zprávu. Až odpovíš, klikni na tlačítko další a přejdeš na další otázku. Tímto tlačítkem si můžeš Ahoj, rádi bychom slyšeli tvůj názor. Prosíme, věnuj 10 minut vyplnění चेक लैंग्वेज स्लोवाकिया में बोली जाती है भाई। ठीक है, अगर किसी को रिकॉर्डिंग करवाना हो तो आप मुझे डीएम कर सकते हैं, कोई भी लैंग्वेज की रिकॉर्डिंग हो, इंडियन हो या फॉरेन लैंग्वेज हो। Ahoj, rádi bychom slyšeli tvůj názor. Prosíme, věnuj 10 minut vyplnění našeho dotazníku.